Ahoj, co je největší problém dneska ve světě? Řík, co je největší problém dneska ve církev? Nedávají prostora Ducha Svatého. A kde je duch, tam je svoboda. A co není z duch, potom je z těla. Poslechy toho. Galackým 5. kapitolu, verš 16. Říkám vám, žijte v duchem a nepolenejte s tělesným sklonem. Tělesným sklony míží proti duchu a duch proti tělo. Navzájem si odporují, abyste nemohli dělat, co chcete. Když jste však vedeni duchem, nejste pod zákonem. Předná věc. Žijte duchem. To znamená obyčenství s Bohem skrze Ježíše. To je první věc. To potřebuje posilovat. Druhá věc je tělesný sklony. Co není potom z Boha, je to od ďábla. To znamená, musíme vybrat, komu bude sloužit. Bude sloužit jenom jednoho majstra. Ďábel nebo Bůh. My říkáme, milujeme Boha. Pokud milujete Boha, buďte poslušní. Žijte duchem. Jsou dvě věci. Zákon nebo duch. Zákon je všechno, co vlastně děláš ty ze své sílu. Duch svatý je, my jsme ho vítali skrze náš vztah s Bohem do naší životy, aby nám vede to veškerý pravdu každý den. Spolehej na Ducha svatého na všechno dneska. Amen. Ahoj.